vrchají směrem k naší budově před střevou kulometů, samopalů a vykřikují Dubček, Dubček a my se k ní připojujeme. Jo, ještě včera jsem byl grant a teď jsem jenom emigrant a teď už nejsem nic. Jo, ještě včera jsem byl pán a moc si pěkně hovět. Projekt Cesta ke svobodě vznikl už na konci minulého roku. Je to vlastně projekt, který vyšel z takového workshopu ostravských učitelů dějepisu, kde jsme se bavili o tom, jakým způsobem připomínat výrazná historická výročí. To, co dneska vidíte tady, to totalitní městečko, je vlastně jeden z vrcholů celoroční práce. Tady můžete navštívit několik stanů, které vlastně chtějí připomenout minulý režim z různých hledisek a na různých úrovních. Takže je tady retrostan, ve kterém si návštěvníci mohou vyplnit různé formuláře, které byly každodenní součástí tehdejšího života, jako je žádost o devizový příslib, vyplnění nějakého osobního dotazníku, často s velmi jaksi choulostivými otázkami k účasti člověka v událostech kolem roku 68. Je možné zajít do hudebního stanu, který je v rohu areálu, kde je možné konfrontovat ten zážitek oficiální hudby s hudbou undergroundovou, která se poslouchala vlastně ilegálně. Je možné navštívit stan literární, kde se zase snažíme ukázat ty kontrasty mezi autory oficiálními a tematikou, kterou se zabývali, a těmi, které jsme si před rokem 89 přečíst nemohli. Stejně tak jsou tady dva stany filmové, ve kterých jsou projekce Československé televize, to znamená vlastně pořady, které běžely před rokem 89. No a v jednom stanu, ten stan nazýváme jako stan železné opony, jsou uvedeny dokumenty, které se týkají těch, kteří se režimu postavili. Jak slyšíte, tak je tady vlastně bohatá technika. Máme tady dva vozy GAS, jeden vůz V3S upravený jako radiostanice pro použití lidových milicí a dva vozy veřejné bezpečnosti, které vlastně dotvářejí takový vizuálně zajímavý tvar toho totalitního městečka. Vzadu za mnou je dřevěná strážní věž, ze které je možné celý ruch v areálu sledovat. Na projektu spolupracovali dvě instituce, a to je občanské sdružení PANT a Eduka 24 Agency, což je kulturní agentura tady v Ostravě, a partnerem, nejvýznamnějšími partnery je zastoupení Evropské komise v České republice a statutární město Ostrava, kterým samozřejmě velice děkujeme, protože bez jejich příspěvku by se tahle akce těžko mohla konat v tak rozsáhlé podobě.